Dobrý den, moje jméno je Jakub Rašovský a pracuji jako hlavní sommelier na zámku Chateau St. Havel. Každý měsíc si pro vás připravují naši kuchaři výtečné degustační menu ze sezónních surovin. K tomu já vybírám vína tak, aby se každé víno hodilo k danému chodu a připravujeme pro vás ideální chuťovou harmonii. Těšíme se na vaši návštěvu, stojí to za to.